U dalšího videa a dneska jsme u série SimCity. Po trochu delší době jsme se k této sérii vrátili. A samozřejmě, pokud se vám video bude líbit, nezapomeňte to hit like, odběr, zvoneček. No. A my půjdeme stavět naše krásné, rozrůstající se město. No počkám, my se připojíme. OK, lidi, jsme ve hře. Samozřejmě máme level 5, nic neměnil. Vůbec nic. Což je škoda. Oh, nice. Něco hoří. Živy. Co tam dělají? Halo, a kde hoří? Lidi, tady by někde prostě mělo hořet. Doufám, že ty hasiči jedou správně. Jedete správně? Halo? Jo, samozřejmě naše krásná budova. No. Doma. A to mám dělat nebudu zase jako v minulém videu, kde jsem Já myslím, že to byla nějaká honička. Ale máme naše tři. Nemáme naše tři. Takže stavíme baráčky, no? To je easy peasy. Jdeme stavět. Ten barák. Ten fakt potřebuje málo, aby byl jednotný. A doufám, že to mám dost. Já jsem to tady nepočítal. Moje počty nejsou správné. Kdo potřebuje tenhle? Ne. To už je lepší. Co je tohle? Nevím. Tenhle by šel tam vyště. Kolik mám na peněz? Ale jako OK, to bychom mohli ale postavit. To jsem mohl postavit. Stavíme náš skromný obchůdek. Stavíme ho někam sem. Jo, tak to nám ubralo dost prachu. A máme... Co se mě dá vyrábět? Kladívko. Můžete jít vás vlastně podle mě pohledně. Prosím vás, nedělejte to, jo? O, dobrou, tak to je trochu prostě, ne? Nice. Trafil jsem to přesně. Money. XPčka. Tak jo, jak to bude velký baráček. Nedělejte, prosím vás, ty homo oslavy. Prosím. Jako fakt nějaká rodina velká? Furt málo. Já chci pořádný domy. Já chci panáky. Mi to bylo krásně nasmogovaný, abyste místo radnice uprostřed měli tu továrnu. Jako OK, ale možná ji přemístíme. Mohlo by tam být krásně domlý. Jo, mohli bychom ji přemístit. Dajte to přemístit. Tady to bude čtvrtý. Krásná. Jan. Každý tam chce lidi bydlet. Jo, budu plánit. Dneska máme zlagované úterý. Jaký den to vydám, ale doufám, že to bude úterý. Protože... Já to přetáčím. Dobrý. To se posláváme. To určitě z poslední videí nejde poznat. Já to přetáčím. Nejde poznat. Vůbec.
pozná možná vyrobí to dřevo. Minuta. Tam, vidíš to. Vidíš, já jsem vyrábět i hřebíky a počkat. Dobro, vidím, že to vyrábět. Přímo jsem za reklamu věci, ale... To je všechno z reklam. Aha. Dobrý. Máme dřevo. Není hřebíky. Nice. Ale my jsme si... Lidi, počkejte si, já nám bylo. Lidi, já vím s těma silnicama. Ale jsem viděl, že jsem byl úplně zasraný. Lidi, měl být prostě jo. Tak jsem vám omluvil. Takže. Dobrý lidi, vyrobili nám dřevo. Můžeme dát stavit barák. Nice. Co je důležitější? Park? A nebo dům? Potřebujeme zahodnit náš set města. Dobrý, zahodíme. A to bylo. A dojedou dalšímu výjezdu. Akorát, že naši hasiči to úplně blbí a ani nevědějí, kde ho. Bude, že nikde nehoří. Lidi, viděli byste. Je to nikdo. Jeden můj kamoš prostě měl, že mu hořil. Proč mě tady nehoří? Jo, to tady je to. Lidi, já potřebuji. Co můžeme postavit? O, dřeba. Jde se chvíli. Teprve jsem si tak trochu čítnul. Pomocí peněz. Asi vám to stopnu. Máme level up, lidi. Konečně level up. Dobrý lidi. Máme novou továrničku. Kam? Uprděl, kam tu továrnu dáme. Máme novou továrnu, samozřejmě se mění židle si, takže asi sem. Ne, to by obtěžovalo naše lidi, takže naše lidi. Ani nevíte, na co jsem myslel, takže a radši se nemyslete, nebo chvíte. Oh, nice, co tohle? Jo, to jsou jenom mosty, tyhle blbosti. To byly zbytečnosti, ale... Jak to můžeme dát? Kam bychom mohli dát most? Nebo kam bychom jednoduše dali jezera? Podíváme se na to. A, něco tady. A já myslím, že lidi už takhle. To je strašně velký. Tam se tam někam dozadu. Bych chtěl dopadu lidi. Je to takový letní sídlo. S bazénem. Lidi tam, je tam jedno budou bydlet. Když dáte like, odběr a zvoneček. Když dáte like a zvoneček, to budu bydlet v tomto baráku vedle továrny, která je úplně nejlepší. Já jsem úplně zapomněl, co je tady. Já to tak lidi dlouho nehrál. Kde vlastně budeme? To je jako YouTube button. To si vezmu. Dobrý lidi, jdeme na věc. Dobrý. Samozřejmě na kraj. To, který je mě osobně nejlepší. Prachy, jako lepší, je lepší než nic. Lepší než nic. Lepší než nic. Já bych právě potřeboval to prknout. Ne, já bych potřeboval zrovna to prknout. Já vím.
Počkejte chvíli. Lidi, pro informaci, dal jsem do všech továren předvyrábět všech, do skoro všech továren, nejsem dal předvyrábět věci a tady se nám vyrábí prkno a teď závisle schání. Si to mohl tak trochu čítnout. No water? No water? Vodu máte, ne? Vodu máte, měli byste jimi. Proč ji nemáte? Všichni si hromadně stěžujou, že nemají vodu. A tady tuhle tu věc si vezmu, jo. Lidi, asi ty prkna necháme do dalšího. Pokud nám je a uvidíme se u dalšího videa a zatím čus.